řadou SUHD se jen nedíváte na televizi, s řadou SUHD žijete. Elegantní prohnutá obrazovka se skoseným rámem modelů JS 9500 vyniká chromovaným povrchem, od něhož se během dne zlehka odráží světlo. Metalické řasení JS 9000 umocňuje ladnost křivky. Tato televize se vám zkrátka bude líbit, ať se na ní podíváte odkudkoliv. Elegantní štíhlý design úžasně zapadne do zařízení interiéru, aniž by mu přehnaně dominoval. Lesklý podstavec čerpá inspiraci z toho nejlepšího, co moderní design nabízí, a zvedá obrazovku nenásilně do prostoru. Skvěle však bude vypadat i zavěšená na stěně. Design SUHD TV přináší jedinečnou rovnováhu mezi nejmodernější technologií a uměním. A doma ji člověk nejen vidí, ale i cítí.